Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu z modovaného Minecraftu. Dneska uděláme to, co jsem říkal, že uděláme minule. Co jsem minule říkal, že uděláme dneska, respektive tak. No, první co, máme dostavěnou tady radnici, takže už to vypadá trošku líp bez té pásky. Ono reálně funguje pořád stejně, akorát prostě je postavená, takže jsme to dostali nějaký achievement. Druhá věc, co jsem říkal, tak nether. Takže teď někde mám ten obsidián. Vezmeme si flint, vezmeme si železo. Tím pádem si uděláme zapalovač. Portál postavíme někde radši trošku dál. Můžeme klidně třeba tady na kopci. Ale jde o to, aby mi prostě nehučel úplně u domu. Uděláme třeba tady, ono je to vlastně celkem fuk. Tak, nejjednodušší portál, jak kde udělat. Stačí jenom zapálit. A vzhůru do nedru. Nebudeme se tam nějak extra zdržovat, samozřejmě, mohli bychom farmit blazy, mohli bychom tam dělat já nevím co. Umírat v lávě třeba. To je taková dobrá kratochvíle v nedru. Tak, trošku se rozhlídneme. A hned tady vidíme nějakou arditovou rudu. V podstatě, pokud dobře počítám, tak tady ty dvě kostky nám jako stačí. Ale tak když už jsme tady, tak trošku víc si natěžíme, když už tak už. Teď by někteří z vás mohli namítnout, no jo, ty jsi tady v nedru, tady je všude láva, všude je tady prostě strašný vedro. Kdybys měl zaplý to, že se můžeš přehrát, tak bys tady nevydržel ani, já nevím, minutu, 10 vteřin. Vteřinu. Jo, nějakou strašně krátkou časovou jednotku. Jako třeba Plankův čas, jo, nebo něco takového. Moc to ale nefunguje. Jo, když jsem tady třeba u ohně nebo u lávy, tak se člověk přehře poměrně rychle. Ale takhle normální pohyb v nedru není až zas tak strašný. Jako přijde mi, že to je zhruba jak na těch pláních a třeba jenom o 50% rychlejší. Což tady bych fakt i já čekal. Se člověk přehřeje extrémně rychle, ale není to tak, což nevím, tvůrci to asi úplně nevychytali, anebo naopak vám dali celkem šanci právě takhle vlítnout do nedru, natěžit si, co potřebujete a zase zmizet. Tak bych měl rád aspoň ještě jeden ardit, ať mám 9 a 9. Ne, kvarc, to nic. Tady je láva, do té nepadat. Tady je... To ardit je tamhle. Tamhle. A tamhle důle, takže si pro něho skočíme tam, to bude asi lepší. Jinak je to, ne že bych jako to měl nějak spočítaný, kolik toho budu potřebovat, ale jako na, teď mám 9 a 9, což je 18 a 18 ingotů, takže 2 a 2 bloky. Když to se smeltím nebo sleju dohromady, ale to je Enderman, jsem ani nevěděl, že se dokáží generovat i v nedru, ale asi jo. Takže budu mít v podstatě 4 bloky toho Maniluninu, nebo jak se to jmenuje, což je neskutečně nevyslovitelné slovo. Tím pádem z toho mám 4 bloky, to je 9, 8, 36 ingotů, jestli dobře počítám. A díky tomu
Takhle a takhle. Vysmeltíme to všechno. Ono je pravda, že se nám to teoreticky smíchá, ale to nevadí. Jak jsem říkal, tak jako jestli to uděláme z kobaltu, z arditu, nebo právě z toho many cosi, nebo prostě říkat manium, nebo manium, tak je to skoro jedno, jako záleží, jestli víc preferujete durabilitu, nebo rychlost, nebo nějaký kompromis, což je právě ta slitina. Takže já budu preferovat spíš ten kompromis. No a díky tomu si ale dokážeme upgradenout v podstatě všechny naše nástroje. A už nemít nějaký extra problém v podstatě s nástroji, protože teď jako se dostáváme do fáze, kdy fakt jako nástroje nebudou problém. A přitom stačilo, já neříkám, že to jako bylo nějaký extra cheat, nebo něco takového, prostě jenom jsme využili toho, že obsidián dokážeme vyrobit v peci z vody a lávy a zároveň na něho nepotřebujeme prostě najít diamanty, což vždycky bývá ten jako největší problém. No já si vezmu ještě tu knížku a pořádně si to pročtu. Tak, Maniulin, no, budíš. Extra durabilita 50, extra durabilita 450, extra durabilita 300, OK. Myslím, že tady je to jasný, že tady by to bylo nejlepší udělat z arditu. Problém je, že ono se nám to už tady... Ne, nesmíchalo. A jo, tak ono se míchá samo. Tak nic, tak teoreticky bychom se mohli vrátit do nedru, natěžit ještě, ono teda chvíli trvá, než se smíchá, ale natěžit ještě ardit, jo, potom ho prostě, aha, tak to jsou jenom dva bloky, tak jsem špatně počítal, jo, ale natěžit jenom ardit a vyrábět z toho potom právě tady ty extra věci, zároveň tohle je lightwave, tohle nic. Tady bych asi využil toho, že to má tady tyčka z toho má durabilitu 100, modifikátor 0,9, takže to sníží jenom na 90%, jako o 10%. Tady oproti tomu je to jako bonus 250, ale 0,5, to sníží na 50. Tady teoreticky třeba ta jako měděná by nebyla špatná, nebo tady bronzová, ale tady nemáme. Blue slime 1,3. Tohle by nebylo špatný, protože minus 50 není tak hrozný a 30% nahoru je super. Je to ještě něco takového rozumného, tak papírový ne. Tady z té houby, tohle je materiál úplně neskutečný. Jo, ok, na meč bych si to nedal, protože pak by nedělal žádný damage, jo, ale třeba na krumpáč, jo, 1,2250 navíc silk touch. To je bylo něco skvělýho. Z kosti by to možná šlo. A zatím necháme jenom dřevěnej. Uděláme si jenom v podstatě ty hlavy. Děláme si tady z toho maniluinu. A teoreticky bychom si mohli udělat i, no jako zatím uděláme to, na co máme paterny. A pak bychom mohli vymyslet i třeba nějaký meč, abychom měli aspoň teda s čím bojovat. Takže uděláme si samozřejmě na to zlaté formy. Abychom o ně nepřišli. Vidět asi naposled, co něco takového odléváme. A i když teoreticky pro naše dělníky třeba železné nástroje. Tak, ještě i formu na sekiru. Přehodíme tady na fialový zázrak. A i naše manium. Jsem říkal, že tomu budu říkat. Protože je to fakt skoro nevyslovitelné. Tak přehodíme.
Ještě uděláme lopatu. A tady právě je ta největší výhoda toho, že ty nástroje jdou upgradeovat a zároveň se levelují, takže tím, že upgradenu lopatu, tak zůstane na tom level comfortable. A tady s tou sekirou nic moc, protože jsem ji vyměnil právě mému těžařovi. I ten krumpáč upgradenem. Jo, vidíte, že teď bude mít durabilitu 865 z tady nějakých 180. Že to je skoro, já nevím, sedminásobek. 130 na 800, no takže tohle, no, v podstatě sedminásobek, dá se říct. Co bychom ještě mohli, tak samozřejmě vyměnit ten binding. No, tady tuhle tu část za lepší, právě třeba za tu arditovou. To by možná nebyla špatná. Jenom teda museli bychom mít natěžit další ardit, ale jeden blok, tři ingoty. Ale to by nebyl až takový problém, nic, já si to vyliju takhle. V podstatě nepotřebuju to mít v té peci, aby mi tam zabíralo místo. Jo, takže se ho dám tady spíš do truhly. Zároveň tím zabráním tomu, aby se mi tam zase to náhodou s něčím nesmíchalo. Že samozřejmě neznám všechny ty recepty, co se s čím míchá z hlavy. Tyjo, to chládne neskutečně pomalu. No nic. No, co vám teda ještě můžu ukázat, tak tady naše kopáčka dokopala maximální level, na který umí. Takže teď tady vidíte, že vlastně kope na levelu 2. Ale není to jako level 2 jako světa, ale jako tady toho dolu. A vypadá to tak. Ona teda jako je zatím v začátku. Že tady právě tvoří takovéhle boční chodby a hledá minerály a drahé kameny a všechny ty jako důležité věci. To, že tady skončila, tak to ještě nic neznamená. Ono jako potom třeba zase začne. Ono to jde i vidět potom na té minimapě, která zobrazuje jeskyně. Tady potom jde vidět i nějaká třeba jako mapa. Mapa, kam se zrovna prokopala. No ta mapa ne... Jo, jde posunovat. Jo, tady potom třeba vidíte tohle lávový jezírko, to je to, z kterého beru lávu. Úplně to nefunguje tak, jak bych čekal. Tady potom tak nějaká láva. To je jenom tak jako na ukázku. Jo, jak vypadá vlastně, když kope tady. Potom, když ji upgradenu, tak bude pokračovat hloubějc. Ale to je spíš... nějaká hudba budoucnosti, tak. Trošku možná odžduchnout. Teď se mi zastavil. No, dobře, tak tohle se mi trošku seknul, takže když dám recall, tak ona by tam měla už v pořádku slést. Co se týče našeho stavitele, ten tady teď stojí, protože tohle dodělal a teď nemá jinou práci. Takže teoreticky se můžeme pustit do něčeho dalšího. Přišel jsem nad tím farmářem. Jak jsou na tom včely? Včely včelí. Sekač seká, to je dobré. A nebo potom, samozřejmě, vzhledem k tomu, že pořád spí na té radnici, tak bylo dobré jim začít budovat domy. A potom díky tomu by měli kde bydlet. A hlavně tím, že bychom zvýšili kapacitu ubytování, tak by nám přišli i noví vesničané, takže potom jich můžete mít samozřejmě i víc. Pořád si pořádně nápadem ještě vlíz do toho nedru, natěžit ten ardit a udělat z toho ty bindingy. Tady asi uděláme. Jinak to, že jsem si vylil to manium, když jsem říkal, že tomu tak budu říkat. Tak potom není problém ho hodit zase zpátky do pece a zpracovat ho zpátky zase na taveninu a něco z toho odlít. Že to jednou vylejete někam, tak to není úplně jako konec.
hlavně se nedívat na toho Endermana. Jakože tu není. Jsem tady pro minerály, ne pro Enderperlu. Když spíš místo Enderperly bych si odnesl smrt. Projít ještě tady takhle. Směrem nahoru. Jestli tady náhodou není, stačí mi... A vida, tady je Ardit. A vida, je ho tady víc, tak ho pobereme. Tak, 6 kousků. Tak jako rozhlídnem, no, dobrý. Tak já ho tady hledám, jak víte co. A on je hned tady. Tím, jak jsou to rudy z módů, tak naštěstí to neprovokuje pigmeny. Jsou ti jako prasečo zombíci se zlatýma mečama. Ale když bych tady těžil ten nether quartz, tak myslím, že by se na mě naštvali. No tak aspoň bývávalo. Případně mě můžete zase opravit. Náš miner má hlad. OK. Až zas tak nevadí. Dostane najíst. Hned teď. Když už mám tady ten chleba u sebe. Tak jak vidíte, chybí 3 tady kousky. A teď mi utekla, takže vám neukážu, kolik má. Tomu chybí 1. A je to škoda jídla na něho. No a my teda dáme si rozpustit Ardit. Vyrobíme si binding, kde udělal z netherracku třeba. Kde udělal z netherracku, no tak využijem netherrack. No to je v podstatě jedno. Jako, samozřejmě má to nějaký jako tady. Má to tady nějaký hellish trait nebo hellish vlastnost. Což ono se ho dá. Se to samozřejmě podívat. Nedrek. Hellish. Dělá bonusový damage do non-nedrových mobů. OK. Durability 75, což taky není špatný, ale my budeme mít Arditový, který má 450, což je mnohem lepší. Potom z kobaltu bychom mohli si udělat teda ty tyčky, ale kvůli tomu zase tam nepolezu, abych těžil kobalt. Tak v mezičase, jo, už to máme dokonce. Dokonce rozstavený. Takže uděláme 3 tady bindingy. Teoreticky by se měly stakovat, takže mě snad nezaberou 3 místa. Jo, stakují se, dobrý. Tím pádem mi tady zase zbydou nějaký materiály navíc. Takže vyrobíme z toho opět ingoty a bloky. Tady vidíte, jak to postupně ubývá, když to vylíváte, jo, že to není instantní. Hlavně proč to vylívám je, aby když potom bych třeba v tom chtěl udělat kobalt, tak by se mi to zase smíchalo a musel bych to kobaltu natěžit o to víc. Že je lepší si tu pec nechat takhle jako čistou, než potom řešit, že se vám to nějak jako míchá dohromady. Tohle je Ardit. Jo, teď vidíte, že vlastně z nějakých 865 na 1295 durability. A zároveň to získává tu schopnost Petr Amor. Což pokud jsem dobře četl, nebo dobře našel na netu, tak znamená to, že když kopete kámen, což na krumpáče super, na asi sekeře a lopatě je to k ničemu, tak je určitá šance, že
vám to vlastně doplní durabilitu za cenu toho, že ten kámen to sní, jak kdyby, nebo jako spotřebuje. Sní je asi blbý termín. Tak, tady má se rozbitý tohle. Můžeme si vzít železo. Tak, mohl jsem si vzít i nějaký cobblestone vodní. A ještě tady mám. Zaneseme zpátky. Ano, já vím, už ti ji nesu. Tak, a tolik asi k upgradeu mých nástrojů. Teď třeba jako ta sekira má 11 attack damage. Jo, což jako není vůbec špatný. Pojďme to třeba na něčem vyzkoušet. Jestli tady něco takového jednoduše zabitelného, nebo spíš něco jako méně jednoduše zabitelného, třeba kůň. Má poměrně dost životů, můžete to vidět v tom tooltipu. Ale krásně na dvě rány a je důle. Jo, takže v podstatě ani nějaký ten meč si dělat nemusím. Byť co bych rád vyzkoušel, tak je rapír, protože klasický meč. To známe, to je prostě, tam na tom není nic jako nic extra novýho. Ale je tady právě ten rapír, který potřebuje. Tool rod, ok, na to recept máme. Sword blade a crossguard, na to recepty nemáme. Sword blade. Crossguard, tak tyhle ty dva. Hodíme si to do pattern chesty, to můžeme používat. Vezmeme si zase nějaký materiál, klidně třeba ten netherrack. Dáme si čepel, crossguard. Otázka je zase, z čeho udělat tu tyčku. No, teď si na ní udělám v podstatě formu. Ale z čeho ji vylít, to fakt nevím. Jo, naštěstí nemám. Že by bylo nepříjemné si udělat něco, co už bych měl, bylo by to jako škoda materiálu. Ne, tohle to nejhorší, jak se můžete překliknout, protože tohle v podstatě nemáte jak zrušit. Vytvoříte tady ten blank cast, který jako jediné použití má, že z toho děláte i reinforcement. Jo, když vezmete obsidián. Jo, což, ok, ten reinforcement může se hodit. Jo, knížku zase u sebe nemám, ale když se na to podíváme, tak tady ty materiály, to je jedna věc, to už jsme si snad vysvětlili dobře. A pak jsou tady modifikátory, jo, kde vidíte spoustu, a mezi nimi je právě třeba i ten Reinforced, jo, že přidá šanci, že to, že používáte nástroj, vám nebude brát durabilitu. Stakuje se s předchozím levelem a má víc levelů, takže tohle můžete použít několikrát a máte o to, bych řekl, větší tu šanci. Jo, pak jsou tady věci typu silk touch, jo, že v podstatě, když vyrobíte tenhle silky jewel, který není úplně jako jednoduchý na vyrobení nebo na materiály, ale pak ho aplikujete na zbraň, tak máte na ní silk touch. Jo, když dáte diamanty, tak přidáte durabilitu, nějaké staty se vám zvednou, emeraldy taky o 50% zvýší durabilitu. Jo. Když budete přidávat lapis, tak vám to zvyšuje luck, takže větší štěstí, že něco spadne, nebo že vám bude padat víc věcí. Jo. Nebo obyčejný redstone v podstatě přidává rychlost, že zvyšuje mining speed nebo attack speed. Jo. Ale tady ten blank cast prostě na nic jiného, než na to reinforced nehodí. Že bych potřeboval teď obsidian a natěžit si
Natěžit si obsidiana, vyrobit si tohle. Tak z čeho to uděláme? Tu crossguard uděláme z arditu. A tady swordblade můžeme udělat z mania. Problém tady těch jako high-tech materiálů je, že se poměrně dlouho vypalují. Takže to trvá. No a tu tyčku uděláme z čeho? Zase zavřel. No, ideálně by byl prostě ten kobalt, ale... No nic, tak já zatím zůstanu dřeva. Jenom jako udělám ji proto, abych ji udělal. Nic složitějšího v tom asi nebude. Mám připravenou případně tu formu na to. Takže tam není problém to kdykoliv udělat železný a prostě to upgradenout. Z arditu. Jo, ono, když by to stálo dva kousky, tak bych to tam vylil jenom do půlky. A dál by to nic nedělalo. Jo, takže tam potom byste zjistili, že vlastně potřebujete víc materiálu. Ale ono je to i u tohohle psaný, kolik potřebujete. Tak jako materiál kost 1, materiál kost 2. Je to pak jasný. Tak říkal jsem, že si uděláme rapír. Celkem zajímavě rychlá zbraň. Má teda útok jenom 5,8, ale má trojkový attack speed, což oproti tady je 11, ale 1,1. To je zhruba trojnásobek, takže dá se to přepočítat, že to má v podstatě 15 DPS, jakože. Takže no, mohli bychom to zase na něčem vyzkoušet, ono se nám tady určitě něco naspawnuje. Takže začíná noc. Jo, a jako na pravém tlačítku máte takovýhle odskok dozadu, což je zajímavý. Ale tak nějak to sedí k tomu, jak se s rapírem plus minus bojuje. Ne, teda, že bych byl nějaký jako expert šermíř. Teď jsem toho koně jako zajímavě bugnul. Ale budiš. Zajímavé. Chtěl by to nějakýho jako klasickýho nepřátele. Nejdůle něco bude. Zombí, kostlivec, pavouk. Nechtěl bych, aby si mi úplně všiml ten kostlivec. No i když proč ne. OK, tak tohle bylo rychlý. Si všeho všude stihl vystřelit dvakrát. Zkusíme si pohrát tady s Bakem. OK, tak tohle až zas tak jako super nebylo, ale... Zase lepší než nic. Kdybych nemusel umřít, na druhou stranu když umřu, ukážeme si aspoň ten moc s tím hrobečkem. Že jako všechno zlé je pro něco dobré. Of, ještě, že se ten kostlivec netrefil, jinak bych měl vážný problém. OK, tady je další kostlivec. Naštěstí se zase taky netrefil. OK, teď se trefil. Tak, tady vidíte za prvé dead info. Jo, kde jsem zemřel, v jakém čase, co jsem sebou měl, jo, takhle, to je v podstatě kravinka. A jde o to, že tohle jde rozkopat. A získáte tím všechny věci, takže o věci vlastně, nebo ne, že nemůžete přijít, samozřejmě když spadnete do lávy, tak jako... Běžte si pak pro ten hrobeček, ale běžně, když vás něco zabije, tak to není tak hrozný,
nemusíte řešit, že máte nějakých těch 5 minut, než se vám despawnou, než vám zmizí věci. Takže chleba si necháme. Nástroje máme všechny. Lahvičky s vodou máme taky všechny, kyblík máme taky. No, takže v podstatě jako žádná nějaká extra velká ztráta. Tohle zahodíme. Tak, co se týče... Je tady seznam waypointů, tady, že? Tak zároveň vám to udělá ještě waypoint, kde jste zemřeli, takže... Můžete se i jednoduše navigovat vlastně k tomu místu, kde máte ten hrobeček. Tak, a máme půl hodiny. Tenhle byl takový hodně jako nástrojový díl. Já doufám, že vás to úplně jako neunudilo k smrti. Aspoň ta smrt na konci byla taková no, zajímavá, i když nevím teda, co je zajímavé na smrti. Teď jsem se dokonce i trošku leknul, ale... Mániový rapír celkem funguje. No, nicméně, já se s vámi teda loučím, než to úplně zakecám. Užívejte života. No a u dalšího dílu se samozřejmě uvidíme. Nazdar.